mých hodinách nebude žádné pošetilé mávání hůlkou ani žádná přihlouplá zaříkadla. A proto neočekávám, že by mnozí z vás docenili náročnou vědu a přesné umění přípravy lektvarů, ovšem těch několik vyvolených, kteří mají předpoklady. Ty mohu naučit, jak očarovat mysl a omámit smysly. Naučit, jak stáčet slávu, připravit věhlas a dokonce jak uložit a zachovat smrt. To kouzlo, které se tě pokusím naučit, se jmenuje zaklínadlo patronus. Patron je pozitivní síla a kouzelníka, který ho vyčaruje, chrání jako štít, který mozkomor vysává místo něho. Aby ale fungoval, musíš mít nějakou vzpomínku. Ne ledajakou, ale velice šťastnou a silnou vzpomínku. Zavři oči. Soustřeď se. Připrav si hůlku. Expecto patronum. Mozkomorové se pasou na našich nejtemnějších obavách. Nenechají se oklamat triky ani přestrojením. Musím proto každého z vás důrazně vyzvat, nezavdejte jim záminku ublížit vám. Mozkomor nemá v povaze odpouštět. Jak ale víme, štěstí lze najít i v té nejtemnější době, pokud nezapomeneme, že je světlo. Znamená nechat tělo dýchat. V každé dívce potají dřímá labuť, která chce vyrazit kupředu a rozletnout se. V každém chlapci se skrývá hrdý lev, který se chce předvést. Pocházíme z různých míst a mluvíme různými jazyky, ale naše srdce bíjí stejně. Postaví na levou stranu svého koštěte. Natáhněte pravou ruku nad koště a řekněte ho. Ho, ho, ho. Thank you.
Nezapomeňte na ten pěkný pohyb zápěstím, co jsme nacvičovali. Švihnout a mávnout. A k tomu zaklínadlo. Wingardium Leviosa. Tak se do toho dejte.